Mustek, thank you. Thank you.
Ukončete prosím výstup a následujte. Dveře se zavírají. Příští pejte, kde je stál. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, hráča místa, přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Nemocnice, starodne správa. Mustek, Mustek, Česko, na linku B.